Tomáši, pojď. Tebe páka. Přecvičuj. Tak, zavřeme oči a pěkně si vždycky nadechneme, zvedneme ruce a vydechneme. Tak, otevřeme oči a uděláme 5 malých skoků a 5 velkých skoků. 1, 2, 3, 4, 5 a dolů. A já začínám. A já jsem žába. Kvák. A teď Petr. Kvák. Kvák. Jo. Kvák. Ještě jedno kolo. Kvák. Kvák. Ty máš skvělý no. A ty tak. A teď uděláme ovečku. Bé. Ne. To se ráda ovečka jdeme dál. Nevadí, akorát to video tam. Ne, to štěstí. Tak. Ovečku. Bé. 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 Taky to byla ovečka. Tak, a teďka se ještě každý dáme jednu žábu. Všichni najednou. Tak, 1, 2, 3. Kvák!